Jak pohodlně odeslat zásilku bez nutnosti chodit na pobočku? Naše DHL Lockery vám nabízí moderní způsob, jak odesílat zásilky do celého světa. Slouží totiž nejen k vyzvednutí, ale i k odeslání. A to v čase, který vám vyhovuje. A jak na to? Objednejte si přepravu jednoduše online z pohodlí domova či kanceláře a zvolte podání ve vašem nejbližším DHL Lockery. Přepravu zaplatíte online a vytisknete nákladový list. Balík spolu s nákladovým listem kdykoliv zanesete do vámi zvoleného DHL Lockeru. Naskenujete první a poslední kód zásilky z nákladového listu a dále postupujete podle instrukcí na obrazovce. Pak zásilku do DHL Lockeru uložíte a máte posláno. Notifikace na vašem telefonu vám potvrdí uložení a zásilku poté vyzvedne kurýr. Zásilku můžete pohodlně sledovat díky službě Track and Trace a mít o ní přehled od odeslání až po doručení. DHL Lockeru. Můžete zásilku stejně snadno i vyzvednout. Vaše zásilka ze zahraničí je již na cestě a vy nechcete čekat na kurýra? Přesměrujte ji do DHL Lockeru a vyzvedněte, až budete moct. DHL Locker si otevřete pomocí PINu, který vám přijde v SMS a e-mailem. Některé z DHL Lockeru jsou přístupné 24 hodin denně. Informace o nich a o tom, kde se ve vašem okolí nacházejí, najdete na dhlservicepoint.cz. Využijte spolehlivé a rychlé doručení prostřednictvím DHL Lockeru již pro vaši příští zásilku. DHL Express.